ve dnech od 20. října do 26. listopadu roku 2017 probíhá v galerii Františka Drtikola v Příbrami také výstava fotoklubu Uran, který působí v Příbrami už 60 let. Tak my jsme určitě amatérský fotografé v nejlepším slova smyslu, to znamená, tvoříme s láskou a jak nejlépe umíme, ale nikdo z nás se tím neživí, čili z tohohle pohledu jsme určitě amatéři a neznám přesně číslo, kolik nás je, ale počítám, že 15 aktivních členů plus někteří, co častěji se jenom mihnou, takže maximálně 20 lidí. Všichni fotíte foťák? Jestli máte na mysli to, jestli někdo fotí výlučně třeba mobilem nebo takhle, tak v tomhle ohledu fotíme všichni foťákem, většinou zrcadlovkama, digitálně. Připadá mi, že ta technická stránka k té fotce patří a pak, že ta fotka směřuje někam na zeď, tak je to nutná podmínka k tomu, aby ta fotka vypadala, i když samozřejmě ta samotná kvalita nemůže substituovat ten obsah. Vidíte tady patrně to nejlepší, co každý autor odevzdal, to znamená to, co on sám nejradši fotí nebo v čem se cítí jako doma, takže máme tady pestrost měsíce především teda krajiny nebo přírody, jsou to všemi reportáže, něco málo dokumentů nebo inscenované fotografie. Jak často se schází takový fotografové a o čem si povídáte? Scházíme se jednou týdně až na výjimky a snažíme se tedy nejenom si povídat, ale i soutěžíme pravidelně měsíčními soutěžemi. Snažíme se čas od času třeba vyjet někam na fotovýlet a abych odpověděl na otázku, tak povídáme si samozřejmě o fotografiích především, o tom, co kdo fotí, samozřejmě i čím fotí, nějaké novinky třeba ve fotoprůmyslu nebo takové ty aktuality technického rázu. A v podstatě bavíme se o všem, protože jsme především přátelé a ta fotka nás takhle spojuje. Já myslím, že jakožto tady jediný lokální fotoklub, tak nějakým způsobem reflektujeme i třeba místní krajové zvláštnosti nebo pamětihodnosti, abych to takhle řekl. Čili snažíme se i reflektovat to naše bydliště, to místo, kde žijeme a nějakým způsobem ho třeba v nějaké ozvláštněné podobě prezentovat veřejnosti, třeba i takhle na výstavě. Tradiční setkání, které nese název Opět po roce, se konalo v Kovohutích Příbram, a to ve čtvrtek 19. října tohoto roku. S pánama se volíte, po hospodách chodíte, a když přijde pondělíčko, zas do díry musíte, a když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. Kovohutě Příbram mají nového předsedu představenstva. Já jsem nikdy takovou funkci neměl a je to pro mě začátek a samozřejmě, že to taky velká hypotéka, ale já doufám, že ta moje zkušenost zahraniční mě pomůže se s tím srovnat a samozřejmě nejsem sám a mám, si myslím, spolupracovníky v představenstvu, takže to půjde. Vy jste se osobně znal s panem Sládkem? Jistě strašně dlouhou dobu, protože jak jste slyšeli v úvodu, tak můj tchán, pan Jiří Popr, byl dlouholetým přítelem pana doktora Sládka a oni spolu strávili spoustu času a když já jsem se přiženil do rodiny, tak samozřejmě taky. A tak jestli to bylo o prázdninách, jinak jsme se navštěvovali, když on bydlel v Ženevě, my v Curychu. Tak a potom později samozřejmě i tady v Praze, takže jsme se stali úzkými přáteli, protože jsme si povídali o profesionálních záležitostech, já jsem mu třeba vysvětloval ty věci z techniky a on mě o tom kšeftu. Říká se, že s novou osobností přichází i nové nápady, jak je to u vás? No, nové nápady, já se teďkon seznamuji se vším, co tady běží, a zjistil jsem, že třeba spoustu nápadů nebo myšlenek už se tady realizuje, ale jsou určitě ještě nějaké jiné možnosti, takže já se taky musím vyvíjet v této činnosti, protože nic se nedá udělat za chvilinku, ale musí se na tom pracovat a v tom taky musí být pořádek a to možná bude taky přínos do té minulé činnosti. Vám přejeme hodně úspěchu. Děkuji mnohokrát a zdravím všechny diváky Příbramské televize. V
V neděli 15. října proběhlo na stadionu v Březnici hasičská soutěž jednotlivců v překážkové dráze na 60 metrů. Pojďte se podívat, jak to tam vypadalo. Běž! Tak v rámci požárního sportu se tato disciplína samozřejmě používá, ale v rámci hry Plamen ji nemáme, to znamená, ty děti vlastně mají jedinou možnost tady na tom březnickém stadionu si tuhletu disciplínu oficiálně zaběhat. A je to daný tím, že těch dětí je hodně a ta soutěž je náročná časově samozřejmě. Takže proto se to v tom celoroční hře, kterou máme, tak ji nepoužíváme. Je to z tohoto důvodu. Při té příležitosti se zeptám, co je nového u dobrovolných hasičů tady v okresu? Novýho, začali jsme letošní novou sezónu, před 14 minulý týden vlastně v Sedlčanech začali jsme prvním ročníkem hry Plamen, první kolo hry Plamen a soutěž dorostu. Bude zimní soutěž v prosinci, děti se na to připravují, mezičase ještě využívají pěkného počasí a zaběhají si tady na dráze. My školíme velitele a strojníky v Petrovicích momentálně tento víkend, připravujeme školení preventistů na první týden v listopadu, takže děje se. Hasičská soutěž byla rozdělena do tří kategorií, přípravky, mladší žáci a starší žáci. Tak je to soutěž 60 metrů s překážkama, je to pro jednotlivce. Tato soutěž je vlastně rozdělena do tří kategorií. Je to kategorie starší, kteří mají teda chlapci 150 bariéru, pak kladinu a musí zapojit hadice do rozdělovače a proběhnout cílem. Děvčata teda mají nízkou bariéru, což je 70 čísel, mladší žáci mají taky jenom nízkou bariéru 70 čísel a pak je tu přípravka, teda povolujeme dávat hadice až za kladinu, aby je to z bezpečnostních důvodů přece jenom po té kladině, aby nespadly s těma hadicema. Vyšlo vám počasí, je krásně, děti tady byly pomalu v tričkách. Chtěl jsem se ještě zeptat, jak je náročný vlastně pro vás uspořádat takovouhle soutěž? Tak vzhledem k tomu, že už to děláme po pátý, tak to moc náročný není. Ty překážky vlastně tady i máme stabilně, protože na nich cvičíme. Horší je spíš taková ta příprava rozházet vlastně ty děcka, aby se nepotkávali z jednoho sboru, neběhali těsně za sebou, aby se stačili motat hadice. I když taky to někdy nejde, prostě když ten sbor tady má 15 dětí, tak jako to už potom se špatně rozhazuje, aby se nepotkávali. Na závěr soutěže došlo k vyhodnocení a rozdání medailí a diplomů pro nejlepší soutěžící. V kategorii starších zvítězil Matěj z Březnice a Jolana z Kojetína. V kategorii mladších pak zvítězila Jana z Malé Hraštice a Honza z Kojetína. Největší uznání si však zasloužili ti nejmenší z kategorie přípravek. A co nám prozradili vítězové? Matěj, ty jsi dneska vyhrál starší žáky, čekal jsi to a jak dlouho jsi trénoval na to? No tak trénoval jsem jakoby týden, nečekal jsem to, že vyhraju, že tam dám tu dvanáctkový čas, jsem nečekal vůbec. Viděli jsme, že je to překážková dráha, co ti nejvíc dělá asi problém tady z té překážkové dráhy? Tak nejvíc mi problém dělá rozdělovač, když to není překážka, ten se mi vždycky nepovede cvaknout. Moc jsem to nečekal a připravovala jsem se asi tak dva dny, dva tréninky jsem měla, no. No jak jsi to měla ty, Anito, ty jsi byla druhá? No jako vůbec jsem to nečekala, bylo to velký překvapení a jako připravovala jsem se asi tak týden na to, no. No a ještě bych se zeptal, je to překážková dráha, co vám vlastně nejvíc dělá problém? Pro mě asi kladina, protože před pár lety jsem se na ní jakože rozsekala, jak bych to tak řekla, takže jsem s ní měla velký strach, ale hdala jsem to tak dobrý. Pro mě to byla asi koza, no, já s ní jako už díl zápasím, ale tak jako snad jsem to nějak zvládla aspoň trošku. Jano, ty jsi vyhrála v kategorii mladších, zeptám se tě, čekala jsi to a jak dlouho jsi se připravovala na tuhle soutěž? Nečekala jsem to vůbec a připravovala jsem se tak dva měsíce. Je to překážková dráha, co ti největší dělá problém?
Nejvíc mi dělá problém asi běžet přes tu lávku. No, asi jsem to nečekal a připravoval jsem se tady den. Co ti dělá největší problém na té překážkové dráze? Chytit hadice. Díky krásnému počasí a dobré organizaci se soutěž v Březnici vydařila. Mladí hasiči se těší už na tu další, která proběhne opět za rok tady na březnickém stadionu. ...28. října při příležitosti státního svátku organizuje Hornické muzeum Příbram takzvaný Den středočeského kraje. Je to tradiční akce a ta akce se koná jednak v jednotlivých areálech zde na Březových horách a také na všech pobočkách. Program tady u nás v areálu Ševčínského dolu má název Havířské šprýmování. Takže bych touto cestou chtěl pozvat zejména všechny rodiče s dětmi k nám do Hornického muzea, kde se budou moci seznámit takovou hravou formou s dávnými tradicemi březohorských horníků, jednak jak havíři tehdy dobývali stříbrnou a olověnou rudu. Samozřejmě bude to spojeno i s různými kvízy, hádankami, soutěžemi. Budou například rozlišovat jednotlivé druhy nerostů, budou hádat, co který hornický slang znamenal, budou poznávat různé pracovní nástroje, které havíři v dávné minulosti používali. Budou si moci vyzkoušet také tu havířskou štreku, jinými slovy, budou prolézat úzkou štolou za svitu kahánku. Na odvalu budou hledat vzorky stříbrné a olověné rudy. Nebude chybět samozřejmě jízda důlnými vláčky. No a prohlídka všech těch expozic tady na Březových horách bude za symbolickou 1 korunu a obdobné to bude také na všech našich pobočkách, to znamená ve Skanzenu Vysoký Chlumec, Památníku Vojna, v Muzeu Zlata, v Novém Kníně i ve Špícharu v Prostřední Lhotě. Tady v areálu Ševčínského dolu ten program se koná od 10 do 16 hodin toho 28. října. Vstup do areálu zde bude za symbolickou 10 korunu a všichni, kteří se zúčastní těchto různých her a soutěží, budou rovněž odměněni. Takže všichni jsou srdečně zváni na 28. října do Hornického muzea Příbram. Stařpůh. Který 23. října přijal do našeho města autobus nazvaný Ne základňák, který přivezl informace o vzniku radarové základny v Brdech. Pane Tamáši, vy jste mluvčí iniciativy Ne základnám. Proč byste mladým lidem doporučil, aby nebyla základna v České republice? Tak já jim vlastně nemusím vůbec nic doporučovat, protože ona většina obyvatel téhle země, konkrétně 65% podle posledních průzkumů, si tu základnu nepřeje, takže myslím, že lidé proto mají různé důvody a tak nějak podvědomě cítí to, co my říkáme, že ta základna je nebezpečná především proto, protože nastartuje nové kolo zbrojení, protože přinutí další světové velmoci k tomu, aby reagovali na tenhle jednostranný krok Spojených států a ty ostatní velmoci, jako je Rusko, jako je Čína a další země, budou se cítit tímhle krokem ohrožení a konec konců už to dali najevo a budou tedy se připravovat nebo dělat protikroky. My se domníváme, že pokud chceme bezpečnější svět, bezpečnější Evropu, bezpečnější Českou republiku, tak se musíme začít bavit především o dodržování mezinárodních dohod, musíme hledat diplomatická řešení konfliktů a celkově musíme se vydat směrem k ozbrojování, nikoliv k posilování těch zbrojních arzenálů a ke stavení nových vojenských komplexů a základen. Pro vás tedy není vznik radarové základny v České republice jakousi obranou pro naši vlast? Ne, tak nejenom pro nás, ale i pro řadu třeba i amerických analytiků a odborníků je jasné, že ten systém není obranný, že jeho cílem je vytlačit z Evropy Rusko, zatlačit dále na východ, rozšířit svoji zónu vlivu směrem na východ a ta základna v České republice je pouze součástí té strategie Spojených států, kterou je ovládnout souši, moře, vzduch a vesmír. Ta strategie je oficiální strategií Pentagonu, popsanou již v roce 1997 v dokumentu vize pro rok 2020, kde v podstatě všechny tyhle ty komponenty toho systému jsou popsány. Pro vás, kteří nechcete radar v České republice, má jistě tato propaganda smysl, ale myslíte si, že to nějak zapůsobí i na vládu České republiky?
Tak vláda bohužel dal najevo, že jí názor občanů moc nezajímá a to je právě podle nás ten problém, protože já myslím, že řada lidí tady v roce 89 a na začátku 90. let snila o tom, že ty doby, kdy politické špičky rozhodovaly o osudu lidí žijících téhle zemi, už jsou dávno pryč, ale my právě dneska shledáváme, že tomu tak není, že je tady opět nějaká politická elita, nějaká špička, která rozhoduje o nás bez nás, která rozhoduje bez naší účasti, která nám nechce dát možnost v téhle záležitosti rozhodnout v referendu a navíc pokračuje v jednáních zcela v rozporu s tím, co si přeje většina obyvatel. Což je podle nás alarmující a myslím, že se nechceme ubírat tímhle směrem, nechceme, aby tady opět rozhodoval někdo o nás bez nás. Myslíte si, že by tady mělo dojít k referendu? Bez pochyby, to je to rozhodnutí té vojenské základny je v podstatě zapojením se do zahraniční politiky Spojených států, ovšem do politiky, kterou nebudeme mít žádný způsob, žádnou možnost ovlivňovat. Čili my se tím staneme jakýmsi vazalem Spojených států a to bude mít samozřejmě dlouhodobé důsledky. Takže to rozhodnutí s takhle dalekosáhlými důsledky mají možnost provést pouze občané téhle republiky. Mnoho mladých lidí si radarovou základnu v České republice přeje. Vy jste rezolutně proti. Proč? No, těch důvodů je hodně. Já samozřejmě nevím, kterým z nich bych chtěla začít. První důvod je samozřejmě přístup naší vlády. Mě vadí, že vláda ignoruje místní referenda, především tady v Brdech. Dál mi vadí, že v Čechách by byly další cizí vojska, samozřejmě tentokrát americká, a mně se nelíbí americký přístup ke světové politice. Pane starosto, v autobuse v takzvaném nezákladňáku přijelo mnoho mladých lidí, potěšilo vás to? Určitě a mě nepotěšilo, že přijelo samotně mladých lidí, ale že někteří otužilci tady i vydrželi, protože pojďte se, jaká je zima a že přišli vyjádřit svůj nesouhlas s americkou radarovou základnou u nás v Brdech, těch lidí na to, jaké je tu zima, tak je dost. A já mám radost, že i mladí lidé jsou proti výstavbě těchto amerických základen. On je problém, že už se to nestává problémem pouze tady nás, místních a Brd, ale je to problém celé České republiky a Evropské unie, protože nemůžeme tady přehlížet americkou administrativu a pana prezidenta Bushe, jakým způsobem s náma zachází. Nemám tím na mysli Američany a americký lid, jejich si nesmírně vážím, co v historii udělali pro český národ, ale pojďte se, jak vypadá ta diskuze kolem radarů. Jsme neustále uráženi tím, že jsme buď to komunisti, pacifisti, nebo že jsme banda opilců a sami vidíte, tady není nikdo opilý a lidi přišli vyjádřit svůj názor a vyjádří ho určitě podpisem pro petici, pro referendum a proti americkým základnám v České republice. Společnost ZAT sídlící v Příbrami oslavila v polovině září roku 2017 už 55 let působnosti na trhu. Tato společnost je jednou z mála českých firem, které dokázaly uspět s vlastním vývojovým řešením na světových trzích. Řídící systémy a know-how techniků využívají firmy v 60 zemích světa na 5 kontinentech. Společnost ZAT vznikla vlastně v roce 1962 jako výzkumné středisko u uranových dolů. Prvopočátku dodávala zejména automatizaci do místních dolů a postupem se staly její dodávky tak významné, že vlastně bylo i v rámci Československa monopolní dodavatel řídících systémů, zejména na doly, ale také do elektráren. A v této tradici vlastně ZAT pokračuje do dneška. ZAT je svým způsobem unikát, protože vyvíjí, vyrábí a dodává vlastní řídící systém na řízení zejména v elektrárnách, na dolech, na drahách, na plynech a podobně. Abych vám přiblížila význam ZATu na evropském trhu, například v rámci jaderných elektráren funguje zhruba 130 bloků a z toho zhruba na třetině najdete nějakou práci od ZATu. Takže si myslím, že to je velmi významný podíl. Za 55 let od vzniku společnosti ZAT dala tato firma práci tisícům zaměstnanců a stále hledá schopné lidi do týmu. Naši zaměstnanci jsou naše zlato a náš hlavní kapitál a my si jich velmi ceníme. Máme dvě velká pracoviště, jedno v Plzni a jedno v Příbrami.
vzhledem k tomu, že před 10 lety jsme otevřeli úplně nově postavenou budovu pro zhruba 130 zaměstnanců, tak jsme se také v té době rozhodli, že zrekonstruujeme kompletně areál v Příbrami, který čítá zhruba 5 budov a za posledních 6 let jsme do toho areálu dali zhruba 160 milionů korun. A to zejména na vybavení kanceláří a strojů, jde nám o to, aby lidé měli u nás příjemné, bezpečné a ergonomické pracoviště a aby jsme taky využívali nejmodernější techniku, aby jsme tu techniku nedodávali jenom našim zákazníkům, ale i aby i my jsme šli s dobou a i u nás, aby se věci dělali moderně. SAT má asi 350 lidí, z toho Příbram je zhruba tak 220. My neobsazujeme pozice, ale hledáme šikovné lidi, šikovné techniky a SAT má tak pestrou činnost, že každý aktivní a šikovný člověk a technik, který chce přispívat a budovat slávu naší firmy, má u nás teoreticky šanci. Kořeny společnosti sahají do Příbramy, kde stojí také rozsáhlý výrobní areál firmy. Společnost ZAT dodává stále více zakázek do zahraničí. V této problematice mají vliv nejvíce dvě věci. Je pravda, že do energetiky v Čechách ty investice stagnují. To je jeden rozměr nebo jedna věc. A druhá věc je, že i ty naše produkty prostě jsou ve světě žádané a že ta kvalita a to know-how, které na to tu máme, tak prostě ve světě se prodává. Je s podivem a jsme velmi rádi, že prostě lidi z Příbrami a z Plzně prostě jsou schopni dodávat a vymyslet výrobky, které řídí jaderné elektrárny, které řídí vodní elektrárny, které řídí plynárenské soustavy do světa a ten podíl do toho světa se nám neustále zvyšuje. V současné době vlastně do světa vyvážíme, ať už přímo nebo nepřímo, více jak 75% objemu výroby. Cílíme na střední Evropu, cílíme na západní Evropu a máme tam několik specialit. Tak z hlediska té střední Evropy, Slovensko je pro nás významné, slovenské jaderné elektrárny jsou pro nás významné a dodávky tam, Maďarsko, kde ve spolupráci se Škodou jaderné strojírenství opět do jaderných elektráren dodáváme. Ta západní Evropa, tam cílíme na spolupráci s francouzskými firmami, takže mezi ty hlavní patří firma Rolls-Royce třeba například, nebo Areva, významný dodavatel do jaderné energetiky. A z těch speciály tam se uplatňujeme hlavně na tom trhu té klasické energetiky, čili v elektrárnách, kde se topí uhlím. A to je Indonésie, na Kubu například. A ta nejvzdálenější je dodávka pro solární elektrárnu v Austrálii. Všude tam, znova opakuji, je úžasný, jak to know-how vytvořené v Příbrami a v Plzni vlastně se dodává do takových částí světa a myslím si, že málo kdo to ví. Jsme rádi, že investujeme, že akcionář investuje. Investice hýbou nejenom společností, ale zatem, ale i společností jako takovou jsou nutný. My máme vždycky období, se připravujeme na nové produkty a pak ty produkty prodáváme, čili to je ten cyklus a musím říct, že jsme rádi, že ať už investujeme do výroby, která je postavená na to, aby se zlepšili kvalitu a efektivitu, tak investujeme i do produktů, aby prostě zákazníkovi mohli nabídnout a nabízeli pořád nové a nové věci. Automatizace patří mezi relativně mladé obory na trhu. Její počátky sahají do 60. let minulého století, kdy vznikla společnost ZAT. Už za mého působení také docházelo k modernizaci ZATu. Získali jsme velmi zajímavé zakázky pro energetiku povrchové, doly pro jadernou energetiku. Ale doba se vyvíjí, technika se mění a ZAT nadále je velmi úspěšná firma, která obzvlášť v zahraničí získává velké úspěchy a vede k tomu jednak investování do nových technologií a velmi dobří pracovníci, které si je osvojili a velká kvalita výroby. Do jaké míry se změnily technologie za dobu, kdy jste tady řediteloval? Technologie se změnily hodně, zvýšila se integrace, výroby součástky jsou menší a stroje musí být přesnější, nezávislí na lidských rukou.
V rámci výročí 55 let společnosti ZAT došlo i na otevření nových high-tech výrobních prostor ve společnosti. Každopádně teď tady máme opravdu ten moment, na který jsme soustředili pozornost, to znamená stříhání pásky. Dáme se do toho, dámy a pánové, a bude to, jak jsem říkal, na osobách nejpovolenějších. Pan Česáková a pan Tichý se toho ujmou za vašeho povzbuzení. Jdeme na to, ať to tady funguje, ať to běží dál skvěle, jako ty předchozí 55 let. To už je solidní číslo, solidní tradice a já věřím, že ZAT bude prospívat i nadále. A nechyběla zde ani příbramská skupina Signál, která zpříjemnila všem pracovníkům společnosti ZAT slavnostní odpoledne. Firma sídlící v Kamíku nad Vltavou s dlouholetou tradicí Kamík Daunen SRO přijme do svých řad nové pracovníky do výroby peří, ale také do pozic obsluha strojů na balení, plnění a etiketování. Firma Kamík Daunen SRO vyrábí polštáře pro IKEA, ale i kompletní lůžkoviny plněné peřím, převážně pro zahraniční odběratele. Za 7,5 hodiny dvousměnného provozu nabízí firma plat 90 až 110 Kč na hodinu, dotované stravování a příspěvek na dopravu. Veškeré informace budou sděleny zájemcům na telefonním čísle 778 416 902 nebo na e-mailu info@kamikdaunen.cz. Lucie, o vás se ví, že sportujete velmi aktivně, si udržujete úžasnou postavu i po dítěti. Řekněte, jakým způsobem omezujete se v jídle nebo v pití? Já si myslím, že třeba mít všeho s mírou. Já hlavně hodně spím, ale docela i hodně jím, ale docela i myslím na to, že prostě v tomhle věku, když už člověk trošku stárne, tak už není všechno úplně zadarmo. Samozřejmě hodně sportuju, ale také občas docházím na procedury, které postavu vyladí a vylepší. Tak chodím sem do ProLine Body. Ano, vy jste tváří vlastně už od počátku tohoto studia. Řekněte, co můžete konkrétně doporučit, co funguje? Tak skvělý je Byline, kryolipolíza, také vakupres na celulitídu, strašně skvěle působí a K2 hiking, to je takový trošku spojení i s tou fyzickou námahou, tak tohle všechno bych doporučila kombinaci. Přijde klientka, která nám řekne, co jí trápí a my se zaměříme na postavu. Uděláme analýzu zdarma, zvážíme, změříme a probereme, co je pro ní výhodný. A můžeme spojit s jídelníčkem a s jakýmkoliv poradenstvím. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.